Matěj Kotalík, vítěz ceny Eliota, ale zároveň také vítěz sobotní hlavní soutěže, tak tento týden se vám v Chuchlárně Praha opravdu velmi vydařil. Ano, tak je to paráda, to je sen. Jak byste popsal náročnost toho dnešního hlavního parkouru? Upřímně na prohlídce mě to docela překvapilo, že na to, jak jsme jako celkem málo početný pole, že to bylo dost těžký, ale nakonec pak jsem si sám uvědomil, že tady jako veliká kvalita koní letos teď byla na to, že nás nebylo moc, tak je bylo hodně, hodně dobrých a všichni se s tím poprali statečně. Vy jste byl jediným, kdo absolvoval základní část bez penalizace. Jaká byla taktika tedy pro tu finálovou část, pro poslední start? Jel jste na jistotu, anebo jste kalkuloval i nějak s časem pro případ, že by přišla nějaká chyba? S Česánem jsem šel vyloženě na jistotu, protože vím, že nejsme úplně rychlí na těchto výškách, že bych stejně ty rychlí koně neměl šanci chytit, tak byla jediná šance to prostě risknout a zkusit jít pomalu. Byly to pro vás poslední závody sezóny 2021, nebo ještě máte nějaké další plány? Nemám. Letos skončíme, dáme pauzu a uvidíme se na jaře. Máte už nějaké konkrétní cíle pro tu sezonu s číslovkou 2022? Vůbec ne, já vůbec nevím, který koně se prodají, který zůstanou, takže to se uvidí na jaře. Tak držíme palce, ať se v příští sezóně daří minimálně stejně tak, jako v té letošní. To by bylo krásný, děkuju. Super.